víte, že nás kdykoliv může zasáhnout proud sluneční hmoty, který by způsobil celosvětový výpadek proudu a škody za triliony dolarů. A věděli jste, že se to málem stalo v roce 2012. Jak se taková věc může stát? Jak je to pravděpodobné? A jak se proti tomu můžeme bránit? To se dozvíte v tomhle videu, které stejně jako další videa z kanálu Zvěd přináší ověřené informace přímo od předních vědců z Akademie věd České republiky. Takže pokud Zvěda ještě neodebíráte, tak odebírejte. V minulém díle jsme si řekli, že kromě záření k nám od slunce letí také proud elektricky nabitých částic, kterým se říká sluneční vítr. Když je proud slunečního větru extra hustý a rychlý, způsobí krásnou polární záři. Čím hustší a rychlejší ale je, tím více narušuje magnetické pole Země a to sebou přináší řadu problémů. Silné poruchy v magnetickém poli, neboli geomagnetické bouře, totiž mohou vyřadit z provozu řadu technologií, na kterých jsme dnes závislí. Od telekomunikačních a GPS družic přes pozemní komunikační spojení, jako jsou krátkovlnná rádia nebo letecká komunikace, až po elektrické rozvodné sítě. A proč je někdy sluneční vítr intenzivnější než jindy? A jak vlastně vzniká? Jde o jakési rozpínání sluneční atmosféry, i když stále úplně přesně nevíme, jak vzniká. Víme ale, že občas proud částic ohromně zrychlí a zhoustne. To se stane potom, co se nad povrchem slunce přepojí jeho magnetické siločáry a způsobí takzvaný výron koronální hmoty. Prostě se urve kus sluneční hmoty, který se řítí dál do sluneční soustavy. Když je takový výron výjimečně silný a zároveň mu stojí v cestě Země, tak může třeba i odpojit naší civilizaci od proudu. Už nám někdy v minulosti masivní výron koronální hmoty způsobil problémy? Ano, a ne jednou. Třeba v roce 1989 došlo v jejím důsledku na 9 hodin k výpadku elektrického proudu pro 6 milionů lidí v Quebecké oblasti. Zatím nejsilnější geomagnetická bouře byla v roce 1859. Při takzvané Carringtonově události byla polární záře vidět i v tropech a někde byla dokonce tak silná, že lidé uprostřed noci vstávali, protože si mysleli, že už svítá. Naštěstí jsme měli tenkrát víceméně jen jednu moderní technologii – telegraf. Ten ve chvíli, kdy Zemi zasáhl extrasilný poryv slunečního větru, přestal úplně fungovat. Na některých místech přístroje dokonce sami telegrafovali i odpojené od proudu. Dávali šoky telegrafistům, nebo z nich lítaly jiskry. Dneska máme už těch technologií trochu víc, takže by to byl asi o dost větší problém. A nedávno jsme ho málem museli řešit. 23. července 2012 totiž Zemi jen těsně minul extrémní oblak slunečního větru, který by podle některých odhadů vyvolal geomagnetickou bouři, dokonce ještě silnější, než byla Carringtonova událost. Co by se vlastně stalo, kdyby nás oblak neminul? Nastaly by projevy podobné těm z roku 1859. Polární záře viditelná v Praze nebo až v tropech by však byla asi tím jediným pozitivním. Nejdřív by došlo ke ztrátě komunikace s družicemi, což by způsobilo nemožnost navigace nebo předpovědi počasí. Nejspíš by také došlo ke kolapsu světového internetu. The internet! Tím největším problémem by ale byly poruchy na elektrických rozvodných sítích kvůli přetížení klíčových uzlů. Jde o to, že prudké změny v magnetickém poli mohou na elektrickém vedení indukovat elektrický proud, který následně přetíží transformátory. A ty pak vyhoří, jak se stalo třeba v Quebecu. Nejde tak jen o to, že krátkodobě přijdeme o proud. Může dojít přímo ke zničení elektrické infrastruktury. Když se něco takového stane, například vlivem živelní katastrofy, tak z jednoho místa, kde je všechno v pořádku, pošleme pomoc do zasažených oblastí. No ale teď si vezměte, že je třeba zasažen celý kontinent nebo celý svět. Navíc nemůžeme
komunikovat, takže nejsme schopni pomoc koordinovat. No prostě klasický postapokalyptický scénář. Jak velká je pravděpodobnost, že se něco takového stane? Podle jednoho z odhadů nás oblak solárního větru, srovnatelný s rokem 1859, zasáhne naštěstí jen jednou za 500 let. Menší geomagnetické bouře, které by postihly území velké třeba jako střední Evropa, můžeme ale, podle tohoto odhadu, očekávat zhruba každých 50 let. Podle jiné předpovědi se pravděpodobnost, že nás v následující dekádě zasáhne bouře o síle Carringtonovy události, pohybuje mezi 0,46 a 1,88%. I když se to zdá jako malé riziko, určitě bychom na to měli být připraveni. Mnoho vlád vyspělých zemí uvádí výrony koronální hmoty jako jedno z největších přírodních nebezpečí a pracuje na krizových plánech. Jak se na geomagnetické bouře způsobené náhlou sluneční aktivitou můžeme připravit? Činnost slunce samozřejmě nijak neovlivníme. Můžeme však ochránit všechny kritické technologie, jako jsou družice nebo rozvodny elektrické energie, tím, že je preventivně vypneme. Dočasně je vypnout je totiž daleko jednodušší, než posléze řešit třeba případné vyhoření rozvodny. K tomu ale potřebujeme mít přesné informace o tom, co se na nás řítí. Proto musíme studovat a lépe pochopit procesy na Slunci. Těmi se naštěstí zabývá mnoho vědeckých projektů, například pozemní pozorování nebo družicové mise. V současné době k tomuto účelu slouží také evropská sonda Solar Orbiter, na které se velkou měrou podílely i ústavy Akademie věd České republiky. Dalším klíčovým oborem je výzkum takzvaného kosmického počasí, kdy sondy umístěné mezi Sluncem a Zemí slouží jako monitorovací body proudu slunečního větru. Vědci nás tak mohou upozornit, pokud se dostaneme do nebezpečí, a poskytnout nám drahocenný čas, abychom se mohli na možné extrémní dopady připravit. Asi po tomhle nemusím vysvětlovat, proč potřebujeme vědu a vědce. Takže podporujte vědu. Třeba tím, že začnete odebírat tenhle kanál. A mějte se kosmicky.